Tento způsob léta zdá se mi poněkud nešťastný. Je chladno, můj dech. Jakkoliv jsem nepozřel, vody je mrazivý. Který měsíc nám zbývá, jestliže ani červen není dost vhodný, abychom pečovali o zdraví a to vlastně čistí. Proč mám rušit? Věci je štrvaný. Můj manžel je nevyrovnatelný osel. Víte, proč byla prohrána bitva na Piávě? Vězte! Vězte všichni, že armáda neměla nádob. Neopakujte těch plachů z piskavý knihové. Dejte si říci! Ticho! Přestávám to opakovat den co den. A víte vlastně, která z příčin to zavinila? Pozmění ho v pouhý chochol. Byl jsem to právě já, kdo si stěžoval na tento způsob úpravy tváře. Je dostatek zdravotnických námitek a někteří autoři je uvádějí přesvědčující množství. Avšak je dosti času. Slečna, jak vidíte, pospíchá a nemůže odpovídat. Věru, čas je příliš krátký. Popilme se. Představení se počíná! Evo. Jdeme před lidi, nemůžeme být jenom jako pocházet. To prostě nejde. My jsme tady pořád ti, kteří vás bavějí. My jsme ti, kteří dáme komedii. To je pohrozný jako tohle. Musíš být komediant. Jseš komediant v této chvíli. Konec. Konec. Představení je u konce. Zevlounu, kterým se příjemné vidět i popravit na soudním dvoře, ti nikdo nic nedá! Při všech svatých, pomoct! A je po něm. On je schyomen. No omen, omen. A představení je u konce. Je čas jít do Hajan. Rozmarné léto je pro mě srdeční záležitost. Myslím si, že rozmarné léto a Zbraslav k sobě patří jako tílko a košile, navléknuté na jedno tělo diváckého zájmu a zvědavosti. Jsem velice rád, že mě tato práce potkala a také ji rád dělám. Výsledek možná bude prostřední, ale rozhodně plný cti žádosti a tedy tím i zajímavosti. Takže přijďte se podívat a můžete kromě zábavy snad i známkovat buď křížek, anebo hvězdičku.